los, weil du bist zum Beispiel in vielen Kurven sogar schneller wie beim letzten Mal. Während rein. Vystoupil ze svého vozu, sundává si přilbu, protože má ještě spoustu času do své nejlepší.
nejmodernější vůz z toho kvarteta v prvních dvou řadách, 70. Helen Lorová, jediná dosud, jediná žena, která vyhrála závod. K této barvě, která patří ke značce BMW a Alpina. Půjde ovšem dál, protože hned za ním je to... Kde se také jezdila Formule 1 a byl tam jeden z těch nejpamátnějších soubojů vůbec v historii Grand Prix, kdy legendární Gilles Villeneuve a René Arnoux.
Thank you.